Tak přátelé, tohle je parta Agnostic Front, tu tady nemáme, možná i někdy přivítáme, to by byl hukot, co? V hudebních rockových ozvinách, to si myslím. Hej lidi, posloucháte Rádio Hej. Rock a pop-rock. Ta nejlepší muzika z 80. a 90. let. Hej rádio, na nic si nehrajem. Prostě hrajem. Tak přesně takhle bude začínat ano, kapela, která tady už je se mnou a sedí tedy ve dvojici, protože všichni členové nedorazili. Každopádně zdravím kapelu Voraz, ahoj. Ahoj. Tak máme tady, nejdřív asi začneme u dámy, tak je to šťastná Jane asi, viď? Happy Jane, takže jsi takhle šťastná, tak jak se jmenuješ? Jasně, díky moc, jsem určitě. Jo, proč? Jsi tak šťastná? Jsem šťastná, protože mám vedle sebe úžasného frontmana a skvělí lidi, jakože partu lidí za sebou. Pojďme říct, že jste přijeli z Brna za námi tedy do Pardubic, což jsme velmi rádi. Cesta byla jaká? Cesta byla úplně, dá se říct, dobrá. Tak vy jste asi zvyklí na nějaké přejíždění, co se týká vystoupení nebo koncertu. Jak to děláte? Koncertujete různě jenom v okolí Brna nebo kam jezdíte? No, koncertujeme v okolí Brna, dá se říct zatím jenom v okolí Brna. Mm-hmm. Já bych řekla, že tak v okolí 60 kilometrů. 60 kilometrů okolo Brna. Zatím, ale plánujeme to rozhodně i dál. Já tady vidím, když bychom měli začít ještě s těmi členy, kteří tady dneska nejsou s vámi, oni nemohli nějak přijet jako Bicák a tak? Jako. No, dá se říct, že nemohli přijet, strašně to litujou a jinak by tady s náma strašně rádi byli, jo. Protože pracovní povinnosti a tak dále a protože my dva jsme si vzali kvůli vašemu rádiu a jiným takovým příjemným povinnostem dovolenou, takže jsme to trošku spojili dohromady. Jasně, takže jste si vzali volno, což je dobře a dneska sedíte tady s námi, jinak vás najdou ještě, protože při dnešním vysílání hudebních rockových ozvěn se na vás můžou zároveň lidi dívat. Pojďme zmínit vaše webové stránky, nebo tam, kde můžou vás vidět. Takže nás můžou najít na webových stránkách www.vorazz.cz nebo na Benzonu Vorazz a nebo Facebook. Já tady mám také první dotaz na vás, jak dlouho hrajete, protože to jsou vždycky dotazy zhruba teda asi, jak dlouho už působíte v hard rockové scéně, že jo, hard rock. Jasně, snažíme se o to každým coulem, takže hrajeme od roku 2013, no a když dobře počítám, tak to letos bude 4. rok. To je dobrý. Hard rock byl váš začátek toho spojení hudebního, nebo jste hráli ještě předtím něco jiného, nějaký jiný žánr? Ne, dá se říct, že to bylo spojení, dá se říct, že vlastně tímhle jsme začínali, rock, hard rock. Určitě. Na začátku byly vlastní nápady a chtěli jsme to nějakým způsobem učesat, nevím, jestli se to zrovna do této škatulky vleze, ale tak nějaká to představa. Myslíš jako do jaký škatulky? Jako hard rockový, nebo do jaký škatulky? Hele, nebo do té škatulky, co jsme hráli před malou chvíli, ten Agnostic Front třeba, tak tam se to nevleze asi, ale my si to pustíme tady, co vy hrajete. A já si myslím, že v Brně, jak na to reagujou Brňáci? No, máme svůj okruh fanoušků a vlastně kterým se to líbí a já si myslím, že na to reagují velice dobře. Podporují nás každopádně. Podporují. Takže fanklub nějaký je v vaší kapely. Voraz, musíme to ještě upřesnit, protože lidi si můžou myslet jako Voraz, jo, protože tady u nás si říkáme třeba dám si Voraz, jakože si odpočtu chvilinku, jo, ale vy máte ZZ na konci. Ano, máme ZZ. Voraz ZZ, jo, tak i tak. Každopádně my si za chvilinku pustíme naši první písničku, samozřejmě jich máte víc. Já už teďka dívám do playlistu Magická noc, pozor, ještě tam bude 1000 slov. Tak pojďme k té skladbě 1000 slov, kdo to vymyslel, kdo to napsal, kdo to udělal? Vlastně 1000 slov, to přišel náš solový kytarista Baronek s tímto nápadem. Vlastně já jsem tomu dal takovou, dá se říct, flazuru a naše Happy ten text vlastně trošku upravila. No a celá kapela se podílela na masteringu, aranži, vlastně tím jsme to dali tak nějak dokupy.
Takže takhle nějak to No, tak to je asi dobrý, ne? Když celá parta vlastně se účastní toho výkonu a ten výsledek vlastně je společný, ne? Tak to si pak užije, jak bicák, ne? Tak kytaristi, že jo, zpěv. Určitě, jo? ano. Ano, každý tomu dá svoji myšlenku, takže je to naprosto jedinečné. My si skladbu pustíme teď v tomhle okamžiku, potom si povíme něco o nástrojovém obsazení a budeme si povídat o aranžích, o zvuku a o těch věcech, jo? Jasně. Tak jo, pojďme tedy na první skladbu dnešních hudebních ozvěn. A jenom připomínám, že se jedná o hardrockovou kapelu Voraz, brněnská hardrocková kapela. Jdeme si ji pustit. Tisíce slov slyší desítky frází, rozstřídí vše, avšak smysl ti schází. Střepy se sypou pod potama třpití, hledáš sám v sobě podstatu bytí. Tisíce slov hrách, co na stěnu házíš, kdo si ti šeptá, někomu scházíš. Ukrytá síla, co v tichosti dřímá, štěstí te držíš rukama svýma. Měj křídel pár, ke hvězdám zhlednem svou. Cíl na dosah, nekoukej nikdy dolů. Dej plačím svým, sílu anděl s námi stoupá. Svůj úděl znáš, zapomeň na slova hloupá. Slov slyší desítky frází, rozstřídí vše, avšak smysl ti schází. Střepy se sypou pod botama třpití, hledáš sám v sobě podstatu bytí. Tisíce slov řečí jazyků zmizí, kroky tě svedou do krajiny cizí. Okamžik máš, ty jen musíš dožít, horizont cílu a za ním mají. Měj křídel pár, ke hvězdám vzhledem spolu. Cíl na dosah, nekoukej nikdy dolů. Dej plaším svým, sílu anděl s námi stoupá. Svůj úděl znáš, zapomeň na slova hloupá. Tak, tolik tedy kapela Voraz v hudebních ozvěnách. Já si myslím, že to je melodický. Co jste na to říkali, jste se teďka slyšeli tady vlastně v rádiu, v rozhlasové technice nebo přes éter tedy. Jak to působí, jak to znělo na tebe? No úplně nádherně. Já jsem spokojená teda. Já si myslím, tohle je vlastně, tenhle ten pořad je záměrně tak dělán a je to taková motivace pro kapely i ostatní, pro vaše kolegy třeba v Brně nebo kdekoliv jinde, protože nám píšou kapely z Plzně, z Prahy, ale také samozřejmě z Pardubického regionu a myslím si, že to je motivace pro ně, jak to nadupat, jak to našlápnout, aby to v tom éteru mohlo být puštěno a mohlo se to hrát. To znamená, váš případ to je a vy jste se tam zařadili, má to rytmiku, má to melodiku, zkrátka aranž tam také je. Pojďme se podívat na zpracování, jak to tam hraje, na co tam hrajete, jaký máte komba, výstupy, zvuk, pojďme. Takže, jaký máte doma? Protože nás poslouchají třeba i zvukaři, jako jo, nebo jako i lidi, který mají rádi jako tu techniku, anebo kytary, že jo, milujou, bicí milujou. Na co hrajete? Jsme si se měli vzít našeho zvukaře, protože nám zvuk vlastně dělá náš vlastně nastávající švára. Nastávající manželka, ne? Vaše nastávající. Ale to, takže kdybych přišel k moji, takže vlastně já mám Bugeru 333, jasně, celou lampu, pedalboard, kde mám vlastně delay, flanger, teď vlastně jsem si koupil Total Box, to je od Mesa Boogie, na zkreslení, perfektní zvuk, jsem spokojený.
hrajou doprovod, náš solový kytarista Baron, který se podílí na sólech, i na sólech, hlavně na sólech, tak ten má teďka... Má rychlý prsty. Teď teda řeknu, možná jestli mě slyšíš, Baronku, teda doufám, že to trefím, jo. Takže ten má maršála, teď nevím, jestli má 100, ale asi ho točí přesně toho označení, nevím. Bednu má Lajna, perfektně to hraje. A taky má vlastně pedalboard, kde má delay, kde má vlastně šlapku, kterou ovládá celou hlavu, lampovou. Bicí teda, to nevím, co má náš bubeník, doktor, co má za bicí teda značku, teď nevím, teď si nespomenu. Ale když tak si tam dolej si tam to pivo ještě, jako ukážu, už to máš prázdný, tak si to tam dolej, klidně si to můžeš dolej, tady jsme na baru, tak... Obava bych to nerozlila po stole. Nemůžeme teda říkat bar Krásný Strát, to nemůžeme, to bylo někde jinde, ale můžeš pokračovat, povídej. A teda Happy teda řekni, co máš ty, jo, vlastně se pochlup trošku, a pak ještě Basák, ten měl taky lajna a teď my tomu říkáme ledničku, protože to je možná těžší dvakrát lednička, ale je to sice perfektně, ale je to těžký. Ale pozor, já jsem tenkrát viděl kombo v podobě té staré lednice takový, když je takový ty kulatý lednice, ty starý takhle s tou pákou ještě vepředu, tak podobně to měl tenkrát takový reklamní, jako jenom trik udělaný maršál, takže ono to skutečně jako lednička působilo. Dobře, povídej ještě. Ještě teda takhle, Paul, vlastně to je basák, doktor, ten hraje bicí nástroje, no a to je naše Happy, na co tak se pochlup. Ahoj frontmane, no já hraju na korgy. Koupila jsem si krosky, takový štěňátko, krásný červený. Já myslel ty bačkory, že jsi koupila. Krosky jako, víš? Bačkory, to má taky. Já jsem rád říkal, jaký krosky, víš? Že jsi koupila. Umí to úžasný zvuky, ale je to takovej polosinťák. Takže já když tě poslouchám, tady jako Jane, jako Happy Jane tady máme, že jo? Tak já když tě Jane poslouchám, tak ty máš takový středovejškový hlas a když bych si tě měl představit v tom rokovým, viď, podání. Chceš to tady zkusit třeba, si střihnout nějakou jednu. Nechci si vůbec nic stříhat. To je takový je to, víš, jako... Já ti řeknu jenom z fleku, že s tím letím má problém i náš zvukař mě někam zařadit. Ale pozor, máš to, ale je silnej, to je dobrý, ten je dobrý. To znamená, že my tě uslyšíme v čem? Magický nebo v tom hej vlastně ne, taky? Magický mě neuslyšíte, uslyšíte mě v pozadí v písničce Grál. Aha, no a to je jedna z těch skladeb, kterou my budeme ale rotovat, vlastně už od zítřejšího dne vás nasazujeme. To je důležité říct, že kapela, která se účastní našeho pořadu hudební rokové ozvěny v pardubickém studiu, tedy na rádiu Hej, tak potom má tu jedinečnou šanci, nejenom, že to dneska si takhle vždycky odjede, tu půl hodinu, vlastně ty prezentace svý, ale potom nasadíme tu skladbu, minimálně tam vždycky dáváme v tomhle začátku vlastně toho pořadu zhruba 3 týdny, kdy vlastně jedete, jo? To znamená, že tam je rotace ty skladby a ty lidi to ještě slyšejí, což je krásný. No, to je co jsi chtěl říct k tomu? Povídej. To je nádherný. Ale mě se napij a povídej. Ano, jo, dík. To je 12 nebo co? 12 vždycky dáváme. 12. Jo, já mám řídit ještě, ale to vždycky dáváme 12 tady, no. Si dám za tebe, chceš? No, to klidně. Pověz to, no. To je hezky, jak ty Brňáci, kurňa, říkají, viď vole, furt. No to jako a když to řekl já do éteru, tak mě hnedka programovej zjebe, protože řekne ty jako... A to můžeš jako... No ne, jako řekne ty vole, co to tam říkáš, jako jaký vole. A ty to tam normálně dáváš. Ale já teda nejsou Brňák, já jsem se narodil v Náchodě, ale chci říct to, že se nám stala taková příhoda, jsme jeli do Prahy vlastně za Prahu kupovat vlastně ten můj nástroj a stavili jsme se na benzíně a já jsem si říkal, tak zkusím trošku zažertovat, tak jsem přišel vlastně k pokladně a říkám, tož dobrý den, prosil bych jedný cigarety. No, a ta žena, co tam dělala, říká, co chcete? To bylo u Prahy, jo? To bylo jako... Ale tam pozor, jako, zatím to ještě nejde celoplošně, až to pojede, ale tak příště, až tady budete, jo? Tak tu Prahu musíme jemnějc. To by bylo tý tapady, ne, ale tak to prostě je, tam je to trošku s úsměvem, u vás jasně, taky. To bylo... My teda Brňáky máme v éteru vždycky každý ráno, takže jich si tady dost užijou, jako, teda u nás tady na východě Čech, jo? Takže každopádně dobrý. Hele, jdeme hrát, Voraz kapela a teď už by tam měla být, koukám, skladba Magická, tak to tam zkusíme, co tam na nás vykoukne, no.
Zeď už zhasíná, noc kouzel začíná, pod křídly temnoty blíží se již. Do strach máš, utíkej, nastává běsůry, andělů padlých, co pozvednou číš. Magickou nocí nesloží je sál, na věky proklet buď, kdo by si stál. Tak to jsme jenom ochutnali trošičku, co tam přijde ještě potom v tom závěru. Nicméně kapela Voraz tady s náma stále. Já jenom připomenu, Nikolas, ty jsi říkal, že to jméno, věď Nikolasi, je trošku jako jiný, ne, to jméno? No, je, ale já jsem prošený vlastně, dá se říct Nikolas, no. Jako... On se potřebuje maskovat. No. Teď jsme se tady bavili o tom, maskovat. No, teď jsme si tě stejně vyfotili a půjdeš všude, takže to je jedno. No, to je právě. Půjdeš přes internet. Na Facebook normálně Hej Rádia a budeš vlastně všude, takže ono už to máš jedno. Nicméně, vy jste partneři tedy se zpěvačkou vaší kapely. Vzniká něco někdy takhle, když jste jako partneři hudebníci doma, když jsou, že jo? Třeba já nevím, když Jane třeba vaří, Calamity Jane, hele, když vaří, tak... No. Tak, jak to tam vypadá? Jak to, popiš nám to, protože někdo to neví. Já vám to popíšu úplně přesně, jako já vám to popíšu tak, že prostě my když se pohádáme, tak já se naštvu, jo, dám si pár piv a prostě tohle vemu kytaru a najednou a teď slyším z kuchyně, prosím tě, počkej, já to nahraju. No a už to je, no, prostě Rádio Hej. Nic dobrý, to tam máme, můžeš povídat, v pohodě. Jo, takže takhle nějak, no, samozřejmě, jako musí se to opakovat a vzniká to doma a i texty, jako dá se říct, že? Většinou. Nikolas nemá co dělat, takže si zapne kytaru a začne si tam pro sebe hrát. A já mám ty domácí povinnosti. Vařím, peru, žehlím, uklízím a tak. A mně je tak strašně líto, že si nemůžu ty klávesy zapnout a hrát s ním. Já mu to tak závidím. No, to teď lže, nezávidí, jenom ale chtěl jsem ještě říct, že vlastně máme tam ještě jednu věc, která se jmenuje Blbě šláp, to zase přines náš Baron, solový kytarista, taky dobrý, trošku jsme tam udělali aranča, jako v pohodě, jo. Není všechno od nás, samozřejmě, že ne. A samozřejmě kluci si tomu vždycky dají tu svoji takovou tu, takový ten bicí se udělá, doktor si tam vlastně na bicí udělá, dá nějaký nápad, prostě jo, basa to samý, prostě tak nějak s klukama to dáváme dokupy, až z toho vznikne prostě taková věc, že se nám to všem líbí.
A náš basáček nás teď překvapil, protože si donesl svoji vlastní věc, na které teď budeme pracovat, takže na autorství Vorazu se bude vlastně podílet více členů kapely, což je bezvadné. To je skvělý. Zkušebná, to se taky tady hodně dotazují posluchači, kde každý zkouší, tak kde zkoušíte vy? Vždycky to většinou je garáž nebo nějaký sklad. No, my máme vlastně pro nájmu zkušebnu, kde vlastně to je barák a tam je víc zkušeben a tam to máme pro nájmu každou neděli, máme zkoušky. To je v Brně blízko Vaňkovky nákupního centra. Vaňkovka, hele, my děláme ještě normálně reklamu Vaňkovce, víš? Já vím, to je obchodní centrum a tam je taky nádraží, že jo? Jo. Kdybyste náhodou chtěli, to mají dobrýho ve Vaňkovce, hele, co tam maří ve Vaňkovce, tam jsou taky, víš, nějaký tyhle bufety, víš, různý, no, hlavně neříkej značku, tady když už jsme u ty Vaňkovky, tak to už neříkej. Takže píp, mají tam a píp. No, dobrý. Tak, každopádně, kam byste chtěli pozvat vaše fandy, naše posluchače také, protože i z Pardubicka mohou zavítat určitě někam k Brnu. Kde hrajete, v jakých lokálech? Nebo teď vlastně nejbližší termín, kdy hrajeme, tak je 18. února ve Zbišově, u Brna, Dělnický dům. Tam máme akci, tak bychom byli strašně rádi, kdyby třeba zavítali tady odsud, tak bychom si to strašně vážili. Ano. Dělnický dům, to zní jako bývalá fabrika, nebo co to bylo? Teď se to hodně totiž dělá, to je populární ve fabrikách. No jako. To já nevím přesně, jako říkal jsem tam i hornický dům, jestli tam chodili ty horníci, jako nevím, to takový název. Byla to dříve hospoda pro pracující lidi. No a co třeba vy jako Brňáci do východních Čech třeba zavítat taky, zahrát si tady. No to je těžký, když nás někdo nezná. Jako jen tak... když tady máte takovou kapelu jako Reddy Kirken, že s Mikou, tak ono je to fakt těžký. No ty jsou dobrý, no, znáte je, kluky? No, ne, to jako určitě. Ne. Ty bláho, hele. Reddy Kirken, no jistě, tak ty jsou tady populární a kluci hrajou už dlouho a vidíš, jak je to krásně prolajnovaný, že vy je znáte, no, tak to je dobrý. Tak jste se asi někde taky potkali třeba, ne? Nějakým festivalem. No povídej, tak ještě nám to řekni, protože máme ještě nějakých 8 minut. Dančo nás poslouchá taky, Dančo, my to práskneme. Ahoj Dančo, my to práskneme. Uděláme klidně ještě reklamu. Hele, to jsem ani nevěřil, že s Vorazem z Brna uděláme normálně reklamu a prezentaci Reddy Kirken tady jako, kterou hrajeme teda. Prostě ten vynikající bubeník Mika jednu chvíli chodil s mojí dcerou Dančou, takže... No to si děláš srandu. Ne, vůbec. Mika Ronos, jo. Hele, jestli nás posloucháš, tak ty vole, se tady bavíme o tobě. Takže zdravíme Chrudím. Já jsem tohle vůbec nečekal, přátelé. Jste mě vyrazili dech normálně, že s váma budu mluvit o Reddy Kirken tady. No ale to je krásný, to je kolegiální. Nicméně hudební rokové ozvěny se pomalenku chýlí do konce dnešní rokové hudební ozvěny na rádiu. Hej. Máte něco, čím byste chtěli uzavřít dnešní téma, protože jste sem letěli, že jo, x kilometrů, pojďme zapátrat, něco ještě můžeme dát. Máme tam 7 minut, ale když to o minutu, o 2 protáhne, víš, tak... Já teda nevím, já teda jsem si se všema na nový rok podal ruku, ale ještě jednou bych chtěl teda... Tady si nepodáš přes mikrofon, ale můžeš to říct. Ano, ale jelikož jsme v rádiu a nikdy jsem to neudělal, jsem neměl tu příležitost, abych chtěl všem našim fanouškům, co nás poslouchá, ještě jednou popřát vše nejlepší v novém roce. Hodně štěstí a zdraví a hlavně hodně Vorazu. A hlavně klukům z kapely, to jsem taky neudělal nikdy. Kluci, zdar. Čau, kluci. Krásný, no a Jane, ještě máme něco taky, aby jsi tam třeba dala nějakou tu svoji tečku takovou. Jo, ještě počkej, já se tě zeptám, co třeba ráda vaříš takhle, jo, ještě když teda tak odbočím. Co ráda vaříš takhle pro tady toho krupicou kaši. Rockera tvýho. Ne. Tak pan rocker má velice mlsný jazyček, takže v podstatě to probíhá tak, miláčku, co by si zdal dneska dobrého. No víš. A tak mě to tak nějak naplánuje, takže já ráda vařím, na co má právě chuť. Takže vařit umíš, to je dobře. Zpívat umíš, ale vařit umíš, tyjo, skládáš opravovat ještě... kotel umíš. Ano, naše happy vlastně to umí všechno. Opravovat kotel, mám vlastně vyhlášku 50 na krku. A nejlíp ze všeho umím do všeho kecat. To je hezký, já si myslím, že lepší závěr asi nemohl být, přátelé, jinak na Bedzone jste, tam si vlastně můžou pouštět vaše ukázky, určitě. To znamená v MP3. Vy budete doplňovat další a další, i tady je dost poměrně skladeb, který jsou krásný, my jsme zmínili třeba i ten Grál. My budeme hrát Tisíce slov v rotaci na playlistu na rádiu Hej už od zítřejšího dne, tedy ta vzpomínka na vás tady zůstane hudební, stále s vámi budeme. My věříme, že
se propojíme i s vašima třeba kolegama z Brna, s dalšíma kapelama a že je tady rádi zkrátka přivítáme v dalších z pořadů hudební rockové ozvěny, které patří právě rockerům a fandům různých kapel, protože právě ty dané kapely my tady takhle umíme krásně zprezentovat a potom je můžeme ještě nasadit do éteru, což v dnešní době už je trošičku ten sen, kdy třeba ty kapely dříve tu možnost neměly, protože byl velmi úzký výběr těch tracků a nasazení a procházelo to skutečně složitýma věcma. Dnes už můžeme o těchto věcech rozhodovat, pokud tam je dodržena ta správnost a ty limity a všechny ty věci. Takže já vám děkuju, Brňáci. Rozlučte se po brněnsku, kurňa. Tož taky děkujeme, ne? No, tak už dost, už dost, tady máme každý ráno, hele. Tak, jinak, přátelé, hudební rockové ozvěny končí, my pokračujeme dál, vy poslouchejte Radio Hey na 88,0 FM. Radio Hey. To je fajné. Tisíce slov slyší desítky frází, rozstřídí vše, avšak smysl ti schází. Střepy se sypou pod potama třpití, hledáš sám v sobě podstatu bytí. Tisíce slov hrách, co na stěnu házíš, kdo si ti šeptá, někomu scházíš. Ukrytá síla, co v tichosti dřímá, štěstí te držíš rukama svýma. Měj křídel pán, ke hvězdám vzletem svou. Cíl na dosah, nekoukej nikdy dolů. Dej plačím svým, sílu anděl s námi stoupá. Svůj úděl znáš, zapomeň na slova hloupá. Slov slyší desítky frází, rozstřídí vše, avšak smysl ti schází. Střepy se sypou pod botama třpití, hledáš sám v sobě podstatu bytí. Tisíce slov řečí jazyků zmizí, kroky tě svedou do krajiny cizí. Okamžik máš, ty jen musíš žít. Horizont cílu a za ním mají. Měj křídel pár, ke hvězdám vzletem spolu. Cíl na dosah, nekoukej nikdy dolů. Dej plaším svým, sílu anděl